Dámy a pánové, chlapci a děvčata, moji milí sportáci, mám tady největší borku Anet a největšího borce Honzu, kteří tady za náma dneska přišli ze střední školy krakovské vyzkoušet si sportovní den, a to, co jim šlo nejvíc, tak jim šlo asi hodně dobře, protože zvládli vyhrát. Zeptám se vás na rychlé otázky. Honzo, máš tetování? Mám. A kolik jich máš a jaké máš tetování? Dvě. Dvě tetování? Wow, a má to nějakou větší symboliku? Co je tetování? To je moje datum, jakože znamení. A tady rodina. A děláš on to nějaký sport? Box a fotbal. Box a fotbal, a jak to všechno stíháš? Vládám to všechno, mám to tak udělané, bych zvládal všechno. Jsi perfektní? A do školy chodíš? Jo. Takže stíháš úplně všechno? Hezky, Honzo, gratuluju. Co ty, Anet? Máš nějaké tetování? Mám taky tetování ohledně svého znamení, což jsem lev a moje planeta je slunce. Máš tetování? Mám tetování. Super. A děláš nějaký sport? Jezdím na koni jenom tak hobby, takže a chodím běhat. A co máš radši? Jezdíš radši na koni, anebo radši chodíš běhat? Spíš běhat. Běhat? Perfektní. Já vám ještě jednou moc gratuluju, Anet, Honza, a doufám, že se uvidíme zase příště. Čau, sportáci.